děsví se zjara květ. Miluši, sorry, ale 2 za tohle? To je málo. Já jsem snad jasně řekl, že když už, tak chci 5 na stole v český. Stíraj, ty to na pohled. Tak jo. Vážení spoluobčané, dovolte, abych vám oznámil, že v prezidentské volbě já veřejně podporuji pana... Mně to nejde. Ani za prachy. Volím Karla. Země Česká